Stejku, proč jet na český Craft Konal, proč tam jedeš ty, když nenatáčíš Minecraft? Protože je to letošní první velký sraz. A neber to jenom, že tam budou lidi, co hrajou Minecraft, to není pravda, protože tam bude plno dobrých youtuberů. Proč jet na český Craft Con? Protože to bude moje premiéra. Ještě nikdy jsem nebyl na žádný YouTube akci, takže to bude co? Bude to pár... Jo, počkej, jedna frkačka je málo. Party! A proč jet na český Craft Con? Třeba taky proto, protože tam neuslyšíš nic o Ivetě Bartošový, vole. A to se vyplatí, to je paráda. Aspoň to je můj důvod, proč tam jdu, že jo? Proč jet na český Craft Con? Nikomu to neříkej, ale překecám pár youtuberů, aby jsme udělali nějaký parádní challenge živě přímo na pódiu. Ale oni to nesmí vidět, já jim to pak musím říct, až budem tam, aby se nemohli vykroutit. Nemohli se vykroutit. Jo, a první řady, vemte si pláštěnky radši. Pro jistotu. Kdo bude na českém Craft Conu? Tak třeba a ty. Čauec lidi, čauec lidi. Čauec, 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 čauec. Minutku, minutku. Tady a ty. Mad Bros. No, mami, no, já bych ti chtěl něco říct, víš. Sapča je těhotná. No, počkej, ale dej ty přece... To je nějaký divný, ty přece žádnou holku nemáš, teď už seš strašně dlouho sám, osamělej. Tak mě to furt nepřipomínej, sakra. Peťan Games. Zdarecek hajzl, ponožouři. Rumcajs. Budu tam i já. Fajn. A mnoho dalších. Asi si to pauzně, jestli si to chceš přečíst. A kdy to bude? Dobrá otázka. Podle mýho kalendáře to začíná posledního ledna, což je v pátek 31. až 2. února, což je neděle. Ahoj, jak to jde? Doufám, že jsem vám veškeré informace objasnil a pokud ne, tak v popisku videa najdete odkaz na webové stránky Craft Conu českýho nebo událost, na kterou se prosím přihlašte, aby se vědělo, kolik lidí takřka dorazí. Jo a počkat. Gabi s účtárnými právě teďka sděluje, že dochází místo na ubytování, takže pokud tam chcete přespat a vidět ožralý youtubery, jak se... Jo. Ožralýho Peťana, ožralý celkově všechny youtubery, jak se tam potácí uprostřed chodeb, tak byste si měli pohnout s registrací, jo. A ještě mám otázku, a ty, prosím tě, jedeš tam autem? Mějte se hezky a čau.